Tak, my už sfoukneme a teďka ten žhavý konec dáme dovnitř do baňky. Uvidíme, ano. A protože tam vlastně nám ten hypermangan z peroxidu uvolnil dostatek toho kyslíku, tak nám vlastně ta špejle vevnitř hoří. Tak, dokud ten kyslík nespotřebuje, tak konec. Na Sumatře tak používají benzoe sumaterskou a tady dole v Austrálii zase eukalyptus a prostě po celé planetě se vytvořil kult vykuřování, že ty lidi vědomě pracovali s kouřem.